Takže zdravím lidi, já vás vítám u dnešního videa a v dnešním videu si zahrajem Granny a je tady se mnou kámoš, který také bude hrát Fortnite. U mě samozřejmě. Takže jdem na to. Tak jo, jdeme si teda dát easy samozřejmě. Budem si dávat nějaký hard. A naším úkolem je se dostat od tohohle baráku, což vy asi víte. Jak čují. Tak, jdem na to. Nějak pomalý. Potřebujeme nějakou... Počkáme, než sem přijde ta baba. Přestaň! To neznamená, že když hraješ Fortnite, tak musíš být takhle nahlas. Samozřejmě budu rád, když sem na tohle video dáte like. Fuj, já jsem se jí like. Proč? Cože? Kde máme? Co děláš? Hezky. Tak. Ten sem. Snad ta Granny nepůjde za mnou. Je to jenom, že tak za roky nebyla. Není. Oni to hrajou spoustu youtuberů. Granny to asi počula. Takže by tam měla za chvilku přijít. Nevím, jak mě slyšíte, protože tady můj kámoš. Tak tady tak trošku hraje Fortnite, ale... Pohoda. Samozřejmě taky budu natáčet i Fortnite, takže... Se nebojte. Já už nevím, jestli tam přišla. Nepřišla. Já nevím. Kam já se bojím, že jenom je vybavne. Už tady není. V místnosti to nic není. Teď to půjde na hodně hard. Na co obejdem, protože... A tak to počula, tak to počula. To počula. Jak jsi tam udělal to okýnko? Nechala tam otevřený dveře. Schodíme tady toho, až sem přijde, tak nás uvidí. My půjdeme tam a ona si bude myslet, že jdem tam a pak jí utečem. Hello! Jo, dobrý, ty máš 4? Nazar Granny, jak se máš? Pojď sem. Ono mi nevidí? To asi vezmu. Tak pro zajímavost Granny.
What? What the f***? Ona je úplně blbá. Když odejde, tak... To je svině, ona zase sere ty trepky. OK, lidi. Okay, zatím jste teda v pohodě. Omlouvám se, že tady jde znít klávesnice, protože tady přece kámoš přece hraje, ne? Takže jako tak ne. Počkej, musíme teďka asi, teďka budeme muset hodně zariskovat. Proč jsem předpřeměňuješ ty? Co? To jak jsem přišla? Ona si mě nevšimla. A zase se mi to seklo. Dobrý, už jsem se lekl, že se mi to seklo. Až uslyšíme... Aha, ona už se dala až takhle, jo. Omlouvám se za ten hluk. Fakt se omlouvám. Doufám, že vás to, že vám to nebude vadit. A jestli jo, tak mě to napište do komentářů. Když mi to bude, nechtě napíšet do komentářů, takže pak pojďte. Kámo, ona to tady umístila strašně blbě, čum. Čum, hele, jak to umístila. Kámo, to neobejdu, nebo jo? Kámo. Tady je dopis. A máme teda weaponky, takže stačí najít teďka... teďka stačí jenom najít to místo a... Proč to pořád děláš? A stačí jen najít to místo a máme to. Jo, a může být úplně kdekoliv, takže... Spadáme. Tak. Vranička Hanička tady je. Tady obejdem. Tak. Dobrý. Tady se dostaneme nahoru. Tady nikde není, což je super. A uděláme zvuk. A za chvilku bys měla přijít. A my ji trefíme. Cože? Tady je. Čau. A umři. Haha, takže máme 2 minuty na to, aby jsme něco dokázali udělat. Ty tady chrápeš. OK. A já teda musím najít nějaký ty věci. Zase se mi to seklo. Nedobrý. Tady máme baterku. Teďka už začíná mizet, což je super. Tak. Máme
pár minut na to, aby jsme dokázali, teda 2 minuty jenom na to máme, aby jsme dokázali něco udělat. Já začnu teda v kuchyni. Yes, můžeme aj udělat si brokovnici. Já se ale nepamatuju tu část, kde byla tam ta... Můžeme jít za pavoučkem, Ernest. To střílíš! Tak, co bych chtěl. Pak tohle video budu muset si stříhat, takže Honzo máš aspoň... Cože? To se stříhám. Když já už jsem se stříhal několik videí. Cože? Další věc, kterou já teďka právě nepotřebuju. Tak skvělý. Ale Granny by už tady měla být. Oh, ne! Fuj! Kámo, víš, jak já jsem se jí lekl? Fuj! Lidi, teďka jsem se mega, ale mega lekl. Kdybyste viděli můj výraz. Jenomže já nechci. Dobrý, otevřela to. Nechala to otevřený. Kámo, víš, jak já jsem se ale lekl? Ty nevíš ani jak. Prostě. Ty krávo. Já jsem zničil. Čau, Granny. Ona jde za mnou. Já jsem debil. Jo, já jsem spadl přece. Je tady vždycky... vypadá to, že tady máme reklamu. Ty víš, že ty jim takhle nemůžeš pozvat. Víš, to se střihnu. Teda snad. Co jsem měl stopnout, sakra. Můžeš ukazovat reklamy, ale musíš to mít zamluvený, chápeš? Ježiš, já škulám strašně. To je hrozný. Se můžeme hned nespadnout. Víte, co je zajímavé? Že Granny má být slepá, i když není. Prostě jste úplně sticha a se za ní. A jste úplně sticha, že vás nikdo nemůže slyšet a on se otočí a jde po vás. A to je hodně divný. Bože, kolika ty už hraješ level? Jaký level? No to je level, sorry. Kolo. Spíš hru. Pořád to stejnou. Co? Mám 8 kg úplně na pohodku. To musím se střihnout. To je hra prostě. Jo, dobrý, držíme. Teďka sem přijde. Čau, no. Chyť si mě, no. To je jedno. Tvoje jedno stejně byla přede mnou. Ty jsou? Jsou někde zalezný. No já jde, oni jsou někde zalezný, jen já. Krev. Já to ještě nechápu.
Aha. Hele, já zkusím teďka nějakou věc. Teda nevím, jestli vyjde, ale kámošovi se to povedlo, takže by se mě to mělo povést taky. Až sem přijde, tak to zkusíme. Ale nevím, jestli se mi to povede. Kde je? Co to dělal? WTF? Ty to vzal. Teďka na nás vleze pod postel. Ale nechci vidět. Proč nechci vidět? Wow. Co? Já? No zase ta reklama. Vara? OK, takže jdem další hru. Teda znova. Skoro. Máme teda poslední den, což jste si tady mohli všimnout. Five den. Ten hráč se mě bojí. Ne. OK. OK. Takže je to poslední den, takže se jdem teda kouknout, co se nás pro je nás grny. Je kámo, ne. To není to, co si já myslím. To je nejhorší asi, no nejhorší smrt, jak ti už usekne hlavu, ale toto... Čo, grny? Jak se máš? Fakt nechutná ruka. Ono vás... Bije? Oh! Tak to muselo bolet. Au. Takže já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak sem dejte like. Samozřejmě je to konec videa, což vy víte. Takže dejte sem like. A dokonce i Granny sem dejte like. Ať je aspoň ráda. A mohla by být aspoň příště na mě hodná. Takže já... Ty jsi to vyhrál? Takže se mějte hezky a u dalšího videa zase čau.